Ahoj, já vás vítám u druhého semifinálového kola, po kterém už bude jenom finále. Tady nám vzejde jeden vítěz, co se utká s Míšou z Rečikýmu, což je jako drsnej soupeř, to se musí jako uznat. Nicméně jako dnešní soupeřky nejsou o nic menší váhy. Máme tady Marky alias Endless Bibliofa. Ahoj Marky. Čau. A máme tady Marky alias Endless Reading. Ahoj Marky. Ahoj. Holky, jak se dneska cítíte? Kdo myslíte, že to jako dá? Já jsem měla 4 kafe, takže já. Já ani jedno. Ale měla takže jsem čaj. Čaj versus kafe uvidíme. Když kdo vyhraje, tak tam budeme víc pít, víc buď kafe nebo víc če. Zopakuju pravidla, máme 12 okruhů, budete si na střídačku vybírat. Nakonec jich bude teda ve výsledku 10. Kdo bude vědět odpověď? Něžně zmáčkne tlačítko a bude mít šanci odpovědět. Když nebude vědět, bude mít šanci protihráč. A když nebude vědět nikdo, tak vyhrává Ola. A Ola zatím vyhrála aspoň půl moc každé kole a čeká, kdy bude konečně definitivně poražena. Takže doufám, že mě tady překvapíte, holky. Jste připravené? Jste připravené. Tak tady je ta složka, která mě málem zabila, paní ředitelko. Illuminate? Ano! Tyjo, takové si vedení, tyjo. To fakt jsem se tady si to klidně hodně. A to fakt jako si pamatuješ takhle? To vím. Proto to beru, ne? Ty bláho. Dobrý, no, tak jako, pojď Marky. Půjdu. Vyjmenuj názvy všech dílů trilogie Hunger Games. Arena smrti, vražedná pomsta a do háje. Síla vzdoru. Jo. Ty prdě, tohle je ale trošičku drsný, jako. Tohle je dobrý začátek, ale víme, jako, že ty začátky nejsou určující, že? Mně se zdá, že tak jako Sapča proti no, tobě se rozjela a potom... Měla hruba a pak to bylo už jenom tady. A pak už to bylo jenom tady, jo. Pod jakým názvem u nás vyšly český názvy? Povídky a bonusové příběhy ze světa měsíční kronik. Já to zčetla anglicky. Hvězdy nad námi? Ne. Skoro. Hvězdy nad tebou? Ne, skoro. Chceš to ještě zkusit? Nade mnou? Ne. Hvězdy nad hlavou a je to moje. Takže nic, takže Ola stále neprohrává ani v tomhle kole. Uvidíme, jestli finále bude jiné. V roce 2017 vydal Kubu jako vánoční příběh Polibek v New Yorku. V roce 2018 to byl Polibek v... Ale ty jsi tam byla nic, no? Paříži! Ano! Konečně! Ale něžně! To bylo něžně! To bylo fakt to nebylo něžně! To tady zadnělo, tyjo! Dobrý, jako současné romance. Já mám nulu. A četla zaspoň ten New York? Ne. Paříž jsem četla. Fakt? A byla dobrá? Ne. Já jsem tady vždycky jako zeptal, četla jsi to a buď ne, anebo bylo to úplně blbý jako. Tak jako doufám, že jsou tady nějaký knížky, které se vám líbí, nebo já nevím, jako prostě co čtete. Jaká česká autorka napsala sérii Projekt Alfa? Dostálová. To jsi mohla. Tak tak jsem si nebyla jistá. Víš, to normálně to zmáčkní a když to nemůžeš vědět, tak... Tak to zkusí ona, jako. Ne, že se tak jako můjte. Prostě si to tak něžně. Si to tam jako lupni. A pak se uvidí. Otec Vasilisy ze série Časodějové je mocný mák země. Dobře. Jaké země? Četla jsi to? Ne. Taky ne. Takže tohle bude moje. Nemohme se ani snažit, ne? Elfary. Eflary, pardon. Nemám tušení. Tak, Kivouškovský, ten je nejlepší. Pochází ze Skotska. A s psaním začal už ve 13 letech. V 16 dokončila svou první trilogii. To pak ho rapozí kopla a chlade toho svým vlakem. Kolem autorky se velmi rychle vytvořila obrovská fanouškovská základa. Nejen proto, že svou tvorbu publikovala na sociální platformě Wattpad, ale také proto, a teď si na to počkejte, že je velmi aktivní na sociálních sítích. Její trilogie se díky tomu stala obrovským hitem po celém světě ještě před vydáním v knižní podobě. Tak to řekněte, řekni křesní jméno, ty řekni příjmení. Estel. Maskavé. A dostali jste to na půl, tohle. Kivu koškovský bombonek, tady našeho obsah.
Co mají společného filmové adaptace Darkest Minds, Everything Everything a The Hate U Give? Herečku! Ano! Víš, jak se jmenuje? Ne. Ale to už mi taky nevím, takže... Amanda Stenberg. Dobrý, ale bod? Super, tak už se dotahuje, pozor. Vlastně. O jeden bod máš míněno. To pozor. Kolik zahraničních autorů vystoupilo dohromady na všech Humbug Festech? Já nevím. Pět. Ne, teď ty. To už to bude na střílečku. 10? Ano! Co? 10. Co jsi ty plavej? Ne, to na prvním byly 3. No. Oni byly čalo to 4. No. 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 To já jsem to nepočítala. No. Ty nemůžu tady spočítat. A je to vyrovnaný. Ty vario. A zbývají nám 2 otázky, je to tak? 3, 6, 8, ne, 1. 1. Takže teď to bude rozhodující, jo? Teď to bude ole. Vyjmenuji všechny členy Brumbálovy armády, kteří se vydali v mátém díle Harryho Pottera na odbor záhad, aby zachránili... No tak! Ne. Aby zachránili... Jste připraveni? Aby zachránili Sirius. No? Lenka, Ginny, Harry, Hermiona, Ron, Neville. 6. Takže je to bod, ale tady jako musím uznat, že by je věděla. Obod to je, no. Je to vlastně, ty máš kolik? Estelle. 4,5. Ty máš 3,5, já mám 2. Máš takže... Já už jsem jednou skoro vyhrála, pozor. Jako pozor, jo. Čili tohle kolo vyhrála Marky. Gratuluji. Děkuji. Postupuješ do finále. Děkuji. Utkáš se s Míšou, jak se teďka cítíš na to finále? Pořád jsem Havra Spar, takže pořád jsem chytrá. Budeš se připravovat teďka pečlivě? Jako plánuješ teďka jako přípravu, tréninky, nějaké jako zintenzivnění té práce bude? Jako, já si myslím, že upřímně, já se nepotřebuji připravovat. No jako, ale jako bylo to docela těsně, jo? Musíme si zase říct, že to rozhodlo jako poslední. Ty jsi to četla, než Míša. Myslíš, že Míša je slabší soupeř než? Pozor. Se uvidí. Tak jsme zvědaví, tohle bylo teda konec semifinále, příště si dáme finále, uvidíme, kdo to vyhraje celý. A ještě jsem nevymyslela, co vyhraje. Asi všechny ty bombony. A dobrý pocit z toho, že je prostě jako king. Poznáče. Něco tady najdu, prostě něco dostanete. Takže jo, tak holky, díky moc, že jste se spolu utkali. Marky, tobě ještě jednou gratuluju, vy si tady pogratulujte. Tady druhé Marky, aspoň nafollowujte všechny Instagramy, který má prostě několik. A třetí místo taky. Vlastně jo, bronzové. Jo, no. No vlastně dělený, ne? Jo. Dělený třetí místo, no. Byste se ještě mohli utkat o třetí místo. Ne, nemáš zájem. Už bych mohla skončit taky čtvrtá, to ne, viď. Radši dělený třetí místo. Super, takže to je pro dnešek všechno, mějte se moc krásně a čau. A zavolejte Marky, jedna z vyfotí. Tady máš bombo. Furt natáčet. Děkuji. Aha, jsem s tím pohla. Chceš už páchy? Ne, nechci ho.